Dobrý den, jsme na farmě Stejskal v Podnětovicích, tady jsme v Otnicích. V Otnicích, jsem tady s Tomášem Stejskalem a prosím tě, tuhle odrůda fenomén, a vy jste to vysejvali kdy asi? Kolem 26. 28. září, to bylo tušenského roku. To znamená ranej výsevek. A já tady u těch ranejch výsevků letos, i když vypadá pěkný, hustej, tak v podstatě první věc, kterou tady vidím, tohle je nějaký průměr, ten nevypadá úplně špatně, ale velice často i ty jako rostliny mají malinko slabší kořeny. Mm-hmm. A navíc ještě zkoušejte si to letos, když vám to jde stáhnout snadno, tady některý jdou velice snadno stáhnout, tady to šlo třeba, a ještě to malinko smrdí myšinou, tak by to mohla být kořenomurka, a tam potom za prvé malinko slabší kořeny i v pěkných porostech a za druhý, pokud se tam jako tady třeba asi trošku vyskytuje, tak by to chtělo, řekněme, dát ty 3 decky fulmu bych sem do toho dal. I když ten porost je pěkný a hustý. V každém případě tyhle hustší porosty, tady byl výsevek asi, si říkal, 180 kg. Hele, on má pěkný produktivní klas, ten fenomén. Pokud byste přísušková oblast, třeba bojíte do toho sáhnout trinexapaketylem, aby se to trošku naředilo, tak klidně sem dejte neutrální krácení, třeba 2 decky trinexapaketylu etylu půl litru C, trošku boru a v podstatě to vám neovlivní hustotu a kvalitě to zakrátí. Mm-hmm. Jo? Že práce s kořenama i v těch hustších porostech a samozřejmě pokud by přišla ta voda, jak teď ji budou hlásit, tak to vypadá, že vlastně letos na mnoha místech bude teď probíhat mineralizace vlastně do takového stavu porostu, to znamená do krácení. A pokud bude probíhat mineralizace do krácení, tak se může stát, že to krácení nemusí ideálně zabírat a že se to potom třeba bude muset ještě dokracovat. To u toho fenomena bych to na to moc neviděl, ale jsou odrůdy, které mají sklon k políhání a tam bych třeba potom použil čistý prohexadion kalcium, ne to s tím trinexapaketylem, ale to čistý prohexadion kalcium nemá antioxinový účinek, to znamená, že nám i v pozdějších obdobích nebere asimiláty klasu, že tam může jít vlastně do tohohle. No. Míváš podle dešťů, na co teďka slibuji, jestli něco spadá. A na to naředění tam bude stejný problém jako u toho krácení, jestli teď bude probíhat mineralizace, takže třeba když do těch hustých porostů přijde apikál, tak se může stát, že to nepřetlačí ten dusík, že se třeba bude muset tam dávat třeba ještě jedna dávka nebo 3 deci apikálu ještě přidávat, aby se ty porosty dořeďovaly. Může se jít tam i později. Ten auxin nemá problém v podstatě, tam jako není problém v žádném období růstu. Vždycky tam přinese asimiláty klasu. Tam není ten problém, co je ukrácení, že tam třeba přes velkou periodu to bere asimiláty klasu, ten auxin vždycky přidává. Ale kdo se nebude cítit jistý, tak v podstatě vy tady jste v přísuškovém regionu, klidně můžete počkat ještě o chvilku díl a pak, anebo tam dát třeba až s posledním fungicidem. Kvůli produktivitě klasu tam už jako žádný riziko není. Jo, tam dáváme aktivátor. No a já si ještě učím kudlu a podíváme se, kde tam jsme. V tom fenoménu přesně vidíme, že ten klásek je malej a že vlastně vegetativní fáze nám předbíhá fázi generativní. Tady už to bylo krácený C-čkem. Já bych sem klidně se nebál, ten klas je malej, ještě třeba ten trinexapaketyl s trošku C-čka hodit. Určitě bor, protože bor je jediný, co zpětně vám bude ještě zpevňovat spodky. Jo? Půl litru boru bych se do toho nebál dát. A ten klas je, ten prostě začíná, ten je. A hodně pšenic letos takhle má, že prostě ta generativní fáze je úplně pozadu díky té zimě. A teďko tam probíhá diferenciace klasu, takže teď to vlastně začne brát úplně optimálně tu výživu. Dobrý, takže zdravíme z Ponětovic od farmy Stejskal.